Takže zdravím, tady Luboš174 nebo prostě Luboš a vítám vás ve hře Age of History 2 za Brazílii a budu mít velice náročný a pravděpodobně velice zdlouhavý cíl sformovat brazilské království. Já vím, bude to těžká cesta, ale možná ještě ke konci sformuju taktéž brazilské císařství. Tak, klasicky na začátek si vezmu půjčku, tak ať můžu, ať mám co nejlepší start. Jo, to je úplně zdlouhavé, to jsou úplně zdlouhavé přípravy. Tak jo, ze začátku, jo, peněžně to bude trošku bolet, ale věřím tomu, že to bude stát za to. Věřím tomu, že konečný výsledek bude stát za to, pokud mě to nebude uhýbat. Tak nyní pokračujeme i přes odpor Urugvajců, pokračujeme dále na jich. Tohle je úplné strategické peklo. Tak, teď jsme utrpěli těžké ztráty, ale i tak nás to nezastaví. Tak, hlavní město Uruguay padlo. Jo. A už nám nic nebrání uzavřít s nimi mírovou smlouvu. Jo, což znamená míru milovnou anexi celého jejich území, tak. A nyní se musím jen oddlužit. Jo, chvilku to potrvá. Tak a nyní, kolik máme? 6. březen 2019. Moment, si to oddálím. 6. březen 2019. Sformuju brazilské království. Což brazilské království je demokracie, ale proč ne? Moment, udělám maličkatou opravu. Změna vlády. A jsme monarchie. Tak, teď si to nechám uložit. Tak a je hotovo. Bylo to velmi náročné, ale to neznamená, že mi to zabrání sformovat brazilské císařství. Bude to ještě trošičku fuška, ale uvidíte, jestli se to vyplatí. Brazilské císařství. Já děkuju, že jste se dívali a někdy příště u další velkolepé strategie, kde uvidíte další velké a zdlouhavé taktiky obnovování různých impérií, jako to bylo právě tomu teď. Doufám, že moji snahu oceníte. A blbost.